grafické sčítání a odčítání úhlu. Představte si, že máte zadané dva úhly, třeba úhel alfa, který měří 33 stupňů a úhel beta, který měří 87 stupňů. A váš úkol je graficky sečíst tyto dva úhly a výsledek bude označen jako úhel gamma. Takže gamma je alfa plus beta. Pak bude druhý úkol, kdy chci rozdíl těch úhlů, takže delta bude beta minus alfa. Dá se to samozřejmě spočítat početně, kolik vám vyjde, ale my chceme grafický součet a graficky znamená, že to budete rýsovat. Ten výsledek vám vyjde graficky. Potom rýsování. Odečte se z toho rýsování. Jak to udělat? Narýsujete si nejdřív ty zadané úhly. Normálně pomocí úloměru. Takže já si tady udělám úhel alfa, který má být 33 stupňů. Pěkně si dám tady tu čárku na vrchol, kde chci mít vrchol, srovnám úhloměr, tady to rameno s tou čárou, kterou jsem tam narýsovala, najdu 33, udělám značku a spojím s vrcholem. Tak. Tím jsem dostala úhel alfa. Vedle si narysuju úhel beta úplně stejně, takže udělám čáru, přeložím úhloměr, jdu do špičky, srovnám to rameno a najdu, kolik jsme říkali, 87, asi mi to tady nevejde na papír. Tak. No. Takže tady máme betu, tak, no a teď budeme graficky rýsovat to gama. Uděláte si čáru, přímku. Na tu přímku zvolíte vrchol, kde bude vrchol toho úhlu gama, toho výsledku. A teď se používá kružítko. Do toho kružítka si vezmete libovolný poloměr. Otevřete ho, jak chcete. Ne moc málo, ani ne moc hodně. Bude to tak akorát. My tady budeme dělat takhle obloučky. Takže zhruba takhle a všechny ty obloučky budou stejnou velikostí. Nesmíte si to mezi tím zavřít. Tak, takže zapíchnu do vrcholu úhlu alfa, udělám oblouček. Můžeme to vidět, snad jo, na té kameře. Zapíchnu do vrcholu úhlu beta, udělám oblouček. Já to tady zkusím takhle přejet víckrát, abyste to fakt viděli. Tak. A stejným poloměrem zapíchnu do toho vrcholu, co jsem si tady zvolila, že bude ten výsledek. A udělám oblouček. Tak, tady ještě obtáhnu jednou tu alfu, aby to bylo vidět na té kameře. Tak, no a teďka se budu držet tady toho návodu. Mám udělat alfa plus beta. Takže změřím alfu. Když se podíváte, tak ten můj oblouček, který jsem tady narysovala, mi tady vytnul dva body průnik toho ramene a toho obloučku. Tady jako jeden bod, jenom to tady naznačím těma puntíkem, ale ty tam prosím vás nedělejte, až budete rýsovat. Tady ty dva body mě budou vždycky zajímat na všech těch obloučcích. Do jednoho z těch bodů zapíchnu kružítko a do druhého to kružítko roztáhnu, abych změřila jako velikost toho obloučku. Jo? Vidíte to? A teď tady mám taky bod, už tam nebudu dělat ten puntík, protože se to tam nedělá. Průsečík toho obloučku a té přímky, kterou jsem si tam narysovala. Tam zapíchnu kružítko. No, jsem si to zavřela, tak ještě jednou změříme. Zapíchnu kružítko a naneseme. A tohle, co jsem teď udělala, já jsem tam vlastně přenesla velikost té alfy. Takže alfu mám Teď mám přidat betu, takže musím tady změřit velikost v obloučku na té betě. Zase do jednoho toho, vrcholu, do jednoho toho bodu, do toho průsečíku zapíchnu, do druhého naměřím, roztáhnu toto kružítko. A teď, protože to mám přidávat k té alfě, tak já zapíchnu do tohohle, co jsem si vyznačila, že je ta alfa. A půjdu dál, budu přidávat ten úhel. Tady zabodneme kružítko a ve stejném směru pokračujeme. Takže tohle byla velikost alfy. Teď s alfy jsem k ní přidala velikost bety. Takže tohle je výsledek toho součtu a je to ta gamma. Alfa plus beta. Když si to chceme zkontrolovat, 33,87 to máme. 90, 120, takže tady by měl být úhel velký 120 stupňů. Když tady srovnám to rameno, no, O stupínek mi to tam uteklo, protože jsem tady lovila tu betu na stole. Tak, jdeme na mínus. Zase uděláte přímku, na ní vrchol a teď znovu. Na všech úhlech i na, té, na tom výsledku potřebujeme stejně velký oblouček. Buď to si zase zvolíte, jak chcete, velký, uděláte tři nový, anebo já už tady ty dva mám, takže já už teď jenom si tady naměřím, jak je to veliký. A už dodělám jenom tady ten poslední. Tak, uděláme zase oblouček kolem toho vrcholu. A teď musíte se držet toho zadání. Tam je nejdřív beta. Takže nejdřív změříme tady tu betu, jak je veliký oblouček. Naneseme ho tady z toho bodu, co mi tam vzniklo. Takže zapíchnu kružítko, nanesu, betu mám. A teď mám mínus, takže já od té bety potřebuju odečíst tu alfu, tak já půjdu teď zpátky. Zase se budu jako vracet, když odčítám. Když jsme sčítali, tak jsme šli takhle stejným směrem, ty obloučky. A když budeme odčítat, tak jeden jdu takhle, ale ten druhý odčítám, takže vracím se. Jo? A mám odečíst alfu, takže tady si naměřím alfa, kolik je. Zapíchnu tady do konce ty bety, co jsem si tam nanesla, a jdu proti směru. Tak tohle, když spojím, tak tady je ten výsledek, to je ta delta. Jo? Tak zase kontrola, když to tady odečtu, 87 minus 33, to máme 54. Tady to naměříme, vidíte, že tady mi to vychází přesně 54 stupňů. Hotovo. Takhle se rýsují, graficky řeší sčítání, odčítání úhlu.